Za volantem musíme v každém okamžiku udělat mnoho důležitých rozhodnutí. A máme na to zpravidla jen zlomky sekund. Většinou se rozhodujeme správně, ale občas se nám něco nepovede. Nemusí to vždy končit neštěstím. Přesto stojí za to si správné návyky na silnicích znovu a znovu opakovat. Pojďme na to. Konečně dovolená. Auto sice nemáme nejmenší, ale jsem zvědav, jak do ní dostaneme všechno, co si zbalila. Nejdřív naložíme do kufru větší zavazadla a všechno to, co cestou nebudeme přímo potřebovat. Neupevněné zavazadlo uvnitř vozu může být třeba při prudkém zabrždění hodně nebezpečné. Já dávám dovnitř každopádně něco k pití a ke svačině, kdybychom náhodou uvízli v zácpě. Stát by se to nemělo. Ještě před chvílí jsem naší trasu prohlížel na internetu, ale pro jistotu natankujeme plnou nádrž. Dovnitř ještě patří reflexní vesty, výstražní trojúhelník, lékárnička a hodit se mohou i brýle. Také bychom si měli zkontrolovat doklady. Řidičský a občanský průkaz, zelená karta, průkaz zdravotní pojišťovny a případně i doklad o dopojištění zdravotní péče a euroformulář pro záznam o dopravní nehodě. Pro jistotu jsem vytiskl kontakty na zdravotní pojišťovnu a konzulát. Samozřejmě bereme i malý techničák. Také jsem si pečlivě pročetl tamní rozdíly od našich dopravních předpisů. Třeba ve Francii je povinný alkohol tester. Ve Španělsku a Švýcarsku náhradní dioptrické brýle, pokud je řidič nosí. Rozdíly bývají i v maximální povolené rychlosti v obci nebo v toleranci alkoholu. Kdybychom nejeli vlastním autem, měli bychom mít i potvrzení o souhlasu s vypůjčením vozu. Ideálně v angličtině či v jazyce státu, kde budeme jezdit. Ale my jedeme autem svým. Tak vypadá to, že máme všechno a že se nám podařilo naložit i celý tvůj šatník. A pojedeme hezky v klidu, se zastávkami, nikam se nepoženeme. Máme přece dovolenou.